jsme rádi, že přijeli mistři republiky. Bohužel mistr Slovenska, Kliška se omluvil, že kvůli dešti kuče mají, myslím, nemedujeme. Takže slíbil v létě, že se uskuteční souboj mistrů. No? Ale jsou tu další špičkoví hráči, kteří budou určitě mistrům šlapat na paty, budou se snažit určitě do nadat předehnat, takže uvidíme zajímavé souboje. Jak jsme dokončili areál, udělali jsme drobné změny na třech dráhách, jo? Tak vás seznámím s tou jednou hlavní změnou. Na dráze číslo 4 se háže kolem stromu Mandatore, protože jsme neustále poškozovali stromy ostatní, tak jsme museli tuto překážku tam vytvořit. Takže znamená, že jdeme z levé strany kolem stromu, jo? Je to tam vyznačené. A musí to obejít z levé strany. Z pravé strany je tam vyznačené obíčko, jo? Tak když to přiletí z pravé strany obíčko, tak se znovu dobřou na výhodiště číslo 4. Pak je ještě jedna změna na jance číslo 7, kde jsou vlastnými mandatory a ty platí i pro tři základní kola. Předtím platili jenom ve finále, jo? Takže teďka platí i v základní části. Tak je ještě změna na finále, tu vám řeknu až před samotnou finálovou částí. Každý hraje na vlastní nebezpečí. Chtěl bych upozornit pouze na výhodiště číslo 3, je tam usychající strom, jedna větev tak nad cestou, tak se tam moc nezdržujte, jo. Stromy ještě nepadají, ale kdyby náhodou, tak jediná tam větev zavazí prostě, aby se mi to dostalo, jo. Takže projít, radši tam nezdržujte. Bohužel, tady se to podařilo nechat pořet na tom druhém polouku. Je chráněná louka, tak tam nenastal čas ještě kosení, během tak dostat tráva o 15 cm. Tak bohužel tam to není, tam musíme hlídat dopady, kam to dopadne, ať se nezvědějeme při hledání. Já jsem tam proběhl během týdne s kosou, aspoň ty cestičky, takže vždy je ořeňovat v létě kosa. Tak si můj úděl už tady. Jo, takže to je set ohledně té dráhy. Hrajeme na tři kola. Naplnili se pouze ty kategorie Open a Common, takže bohužel nic nenaděláme. Pět nejlepších postupů je do finále, poté bude vyhlášení výsledku, předání hodiny, sponzor Přemek Novák věnuje do losovačky 2 disky DXka a dále platí prémie na jamce číslo 1, která je navýšena dalšího půl litra slivovice. Takže je tam litr, jo. První, kdo hodí hole in one na jamce číslo 1, získává prémie. Prodává holiny, hodná. Takže přeji vám pevnou ruku, přesné hody, ať si to užijete, dobré zážitky, jo. A ať se vám daří. Přesně. Přistoupíme k losování. Pani si už.